Dobrý den, tady Lukáš Lamplota. Dnes vás vemu na místo, kde jsem se narodil a prožil 30 let svého života na Kosteleckou ulici v Prostějově, v panelácích za mnou, kde jsem mezi lety 2002 až 2005 postavil svoje první řadové garáže, které jsme tenkrát prodávali v cenách mezi 150 až 170 tisíc, ale co je velice zajímavé, že dnes se tyto garáže prodávají za více než 500 tisíc, takže moji milí sousedé mají kde parkovat, nemusí řešit každý den, co s autem, a jejich peníze se mnohonásobně zhodnotily. Teď jsem v Prostějově na Moravské ulici. Zde jsme v roce 2023 dokončili náš garážový dům pro 44 osobních automobilů a prodávali jsme garáže mezi 500 a 600 tisíc korun a dnes se prodávají 800 tisíc plus. Co na to říkáte? Vidíte ten trend? Teď se nacházím v Přerově, předmostí, ulice doktorky Milady Horákové. Je rok 2026 a na podzim zde začneme stavět náš zelený garážový dům, kde prodáváme garáže za 750 tisíc korun s očekávaným nárůstem za 3 roky minimálně o 300 tisíc. Ten, kdo nezaváhá, může garáž mít, auto schované, peníze zainvestované. Je to skvělá nabídka. Pojďte se mnou do toho, pojďte toho využít, abyste nelitovali, že už potom nebude místo, nebude volná garáž.